Už je to chvíle od té doby, co jsem vydal video o zombie. Konečně je tu jeho pokračování, a to video o zombie důstojnících z pomsty královny Anny. Kolik jich bylo? Kdy se k Černovousovi dostali? A co se s nimi stalo po smrti Černovouse? Když dokoukáte video až do konce, tak se to všechno se spoustou dalších informací dozvíte. Ještě než ale začneme, tak pokud jste neviděli video o zombie, tak se na ní určitě koukněte, protože by vám spousta informací ve dnešním videu chyběla. Odkaz na ní je právě teď vpravo nahoře na kartě. Nějaký čas potom, co Černovous opravil pomstu královny Anny, se začal zajímat o černou magii. Díky ní získal některé nadpřirozené schopnosti. Také začal postupně měnit své důstojníky za zombie. Ti neměli žádné svědomí a poslouchali ho na slovo, takže bez odmlouvání plnili jeho kolikrát velice kruté úlohy, které by živý důstojník nikdy neudělal. Poté, co potkal po letech svou dceru Angeliku, ji udělal prvním důstojníkem a na lodi mohla rozhodovat téměř jako on. Ona se, totiž první důstojnice, zajímá o vězby. Ona? První důstojnice? Do práce! Černovou se dozvěděl o věžbě, kterou předpověděl Quartermaster neboli český proviantní důstojník. Vzhledem k tomu, že tato věžba předpovídala jeho smrt v rukou jednonohého muže, tak to Černovous nenechal jen tak a rozhodl se, že najde pramen mládí, který v roce 1523 objevil Ponce de León. Jeho dcera Angelika se naučila rituál, který byl k získání síly potřeba, a tak mohla pomsta během válek proti pirátství vyplout hledat pramen. Pokud chcete vědět, jak se k této velice vzácné informaci Angelika dostala, tak určitě počkejte do konce videa. Během let hledání narazili na černou perlu, kterou za pomoci Tritonova meče Černovous hravě porazil. Tím však ale udělal z Barbosy člověka, který ho má zabít. Co se stalo s mou milovanou perlou? O tu loď jsem přišel a taky on! Při útoku na jeden odlehlý ostrov v Karibiku byl chycen mladý misionář Philip Swift. Angelika svého otce zastavila ještě předtím, než se mu povedlo ho zabít, a tak byl pouze přivázán ke stěžni. Další pasažéry nabrala loď poněkud nedobrovolně, a to v Tortuze, kde se Angelika přestrojila za Jacka a začala na jeho jméno nabírat posádku. Také se stalo to, co předpokládala, a objevil se tam pravý Jack. Když s ním unikla britskému vojsku, tak nakonec odvedla jeho pozornost a zombie důstojník ho střelil uspávací šipkou. O 5 dní později se pak na lodi pomsta královny Anny probudil a od Skrama se dozvěděl, že důstojníci nejsou Francouzové, jak si myslel, ale že to jsou zombie, které vytvořil Černovous, aby ho poslouchali. Nějaký divnej, ne? Je to zombie. Co? Říkám zombie. Později tu noc volal Jack všechny lidské členy posádky, kteří byli nespokojení se situací na lodi. Přemluvili je, aby se účastnili vzpoury proti Angelice a zombies. Chvíli poté, co Jack porazil Quartermastera, byli zajati i ostatní důstojníci, včetně Angeliky. Jack tedy prohlásil, že loď je jejich, ale v tom se za ním objevil Černovous a za pomoci meče všechny účastníky vzpoury zajal. Rozhodl se i přes protesty Filipa a Angeliky potrestat Kůka jako výstrahu pro ostatní. Dal ho do člunu a vyslal na něj řecké plameny. Po této události se sešel s Jackem u sebe v kabině a snažil se ho přinutit, aby mu pomohl hledat pramen mládí. Během jejich diskuse se s Quartermasterem objevil i před chvílí zabitý Kůk, o jehož dalším osudu se dozvíte, když video dokoukáte až do konce. Co se týče mého dalšího osudu, jsem dost skeptik. Zanedlouho pak pomsta královny Anny připlula do Whitecap Bay, kde potřebovali sehnat mořskou panu, protože k rituálu byla potřeba právě její slza. Skupina pirátů musela do člunu, kde sloužili jako návnada pro pany. Gunner pak namířil Skramovi pistoli k hlavě a přinutil ho zpívat, protože zpěv pany přitahuje. Pokud vás pirátské písně zajímají a chcete se o nich dozvědět víc, klikněte právě teď doprava nahoru na kartu. Za chvíli se opravdu objevila jejich skupina vedená Tamarou. Netrvalo dlouho a z krásných panen se staly nebezpečná stvoření, která začala na posádku útočit. Chvíli poté, co jejich souboj s posádkou na člunu skončil, tak Philip Swift omylem pomohl chytit mořskou panu, na kterou pak Quartermaster hodil síť. Na Černovousův rozkaz se pak vrátili na loď a pokračovali v plavbě. Výborně! Když byla pomsta zakotvená v bezpečné zátoce na ostrově, tak šla posádka přes skalnaté pobřeží do středu ostrova. Až v momentě, kdy se dostatečně vzdálili od lodi, si Jack mohl pásku sundat, aby vedl lidskou posádku s Černovousem a Quartermasterem, Gunnerem, Jemenem a Master at Armsem, kteří nesli mořskou panu k lodi Santiago kapitána Ponce de Leona. Dorazili však ke zbořenému mostu, takže se po nebezpečné hře s pistolemi o život Angeliky Jack odhodlal ke skoku do řeky a pokračoval v hledání kalichů Kartagény sám.
Zbytek se vydal hledat vstup k prameni. Posádka postupovala dál docela rychle, ale protože Jemen, jeden ze zombí důstojníků, zakopl o kořen stromu, tak se nádrž s vodou a mořskou panou rozbila. Filipík udivení všech ostatních daroval svou košili, protože jí byla zima. Když Černovous přikázal, aby i mořská pana pokračovala po svých nohou, tak ji Filip vzal do rukou, protože sama jít nemohla. Když pak odpočívali u velkého stromu a Černovous přikázal, aby mu přivedli to zvíře, tak se Filip ohradil a domohl se, aby jí říkali Siréna. Zanedlouho přišli do Jungle Pools, neboli bazénu v džungli, místa, kde všichni předchozí návštěvníci sbírali slzy mořských pan. Černovou se pokusil donutit Sirénu, aby také upustila slzu, ale ta mu ji nedala. Dozvěděl se však, že mezi ní a Filipem něco je, a tak přikázal k Watermasterovi, aby ho zabil. Ve skutečnosti ho pouze uspal vůdu šipkou, takže Siréna zůstala přivázána vedle těla, o kterém si pouze myslela, že je mrtvé. Když se Filip probudil s šipkou na svém hrudníku, tak rychle utíkal, aby osvobodil Sirénu. Ta se začala usmívat se slzami v očích, ale toho využil Černovous, který tak získal její slzu. I když Filip prosil, tak nakonec zůstala Siréna mezi ostatními mořskými panami ponechána na pospas slunci, které ji zahubí. Pusťte jí slzu, máte. Pustit ji? Ne. Utáhněte jí pouta, zemře s ostatními. Jsme přibližně v půlce videa, ale to nejdůležitější nás teprve čeká, takže pokud se chcete dozvědět víc o důstojnících nebo i nějaké jiné zajímavosti, určitě dokoukejte video až do konce. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak budu rád i za odběr. Díky. Další den se za pomoci Jackova kompasu setkala posádka s Jackem, Gibsem a Kalichy, které byly připevněny na divokém praseti. Jack samozřejmě Kalichy jen tak bez podmínek nedal, a tak mohl Joshimi Gibbs i s jeho kompasem odejít. Zbytek pak pokračoval dál. Postupně slézali do jeskyně, až nakonec narazili na slepý konec. Tam Jack na poslední chvíli zachránil svůj život, když pronesl Aqua de Vida a tím otevřel průchod k prameni. Tam však Černovou se čekalo nemilé překvapení v podobě jednonohého muže s věžby Hektora Barbossy. Ten ho vyzval na souboj a Černovou nakázal své posádce, aby na Brity zaútočila. Souboj posádek se snažil rozmluvit Jack, ale bez úspěchu. Tohoto okamžiku využil Filip, který utekl zachránit Sirénu. Vy budete bojovat s nima a oni zase s váma jen proto, že se ty dva chtějí navzájem zabít? Později se k prameni dostala i španělská armáda. Vzali Angelice z ruky Kalichy a rozdupali je. Také posádce jejich kapitán přikázal zničit toto pohanské místo, protože pouze Bůh může dát život věčný. Tohoto okamžiku využil Hektor, který řízl Edvarda Týče otráveným mečem a zabral si jako náhradu za svou nohu jeho meč, loď a posádku, která se k němu ochotně přidala. Angelika, která se svého otce snažila zachránit, se omylem řízla o meč a také se otrávila žabým jedem. Jack tedy nabral do kalichů poslední zbytečky vody a do jednoho z nich dal slzu mořské pany. Podvedl však Angeliku, takže místo Černovou se zachránil ji. Týč tedy zemřel a s ním i zombí, které vytvořil. Když zemřel člověk a jeho tělo už opustila duše, mohla ji nahradit jiná síla, která by tělo ovládala. Touto sílou se v případě zombí důstojníků stával Černovous, který si tak tvořil svoje poslušné sluhy, kteří pro něj udělali i to, co by živý neudělal. Hodili se ale i na těžkou práci. Některým bylo možné dát i nadpřirozené schopnosti, jako například možnost předpovědět budoucnost. Byli také imunní vůči téměř všem zbraním, takže například propíchnutí mečem nebo prostřelení pistolí jim nic neudělalo. Někteří z nich si také uchovali část své osobnosti, kterou měli ještě jako živí. Někteří lidé také věřili, že když se jim neseší rty, tak zombí tudy může jejich nová duše uniknout a oni pak ztratí poslušnost. Proto byly sešité rty jeden ze symbolů této černé magie. Ale jak vlastně zombí důstojníci vznikli? Moc toho o rituálu neznáme, ale víme, že právě řecký oheň, kterým byl zabit například Kůk, byl jeho součástí. Amen! Teď se podíváme konkrétněji na jednotlivé důstojníky. Quartermaster neboli proviantní důstojník. Tento zombí byl třetím nejvýše postavením na lodi Pomsta královny Anny hned po Černovousovi a Angelice. Byl to také ten, který uměl předpovídat budoucnost, takže to on předpověděl Černovousovu smrt. Nevíme, jak se Quartermaster dostal na Pomstu královny Anny nebo jak získal titul proviantního důstojníka, ale stalo se to před hledáním pramene mládí. Byl přeměněn na zombí Černovousem a získal tak právě svou schopnost věštění.
Byl propíchnut během spoury, což mu nic neudělalo a právě vedle něho byl později viděn nový zombie Cook. Více o něm se dozvíte už za chvíli. Quartermaster chytil morskou panu do sítě poté, co jí Philip nezáměrně odvedl pozornost. Později řekl Jackovi, že by měl přežít pád ze skály. Otestoval to však tak, že tam hodil jeho voodoo panenku a vy víte, co se stane člověku, když se něco stane jeho voodoo panence. Když skočím, přežiju to. Panenku. Jo. Také uspal Filipa voodoo šipkou, aby získali siréninu slzu. Vedl ostatní cestami v jeskyni a později v bitvě u pramene zabil minimálně jednoho anglického vojáka. Poté, co přišli španělští vojáci, tak neodešel s Barbosou, ale zůstal zde. Když pak Španělé ničili pramen, tak na něj spadl sloup, který Španělé schodili. Pokud nezemřel pod ním, tak zemřel spolu s Černovousem. Jako zombie měl pouze pár věcí, a to meč, pistoli a dýku. Také měl u krku uvázaný klíč. Zezadu hlavy pak měl oko, které pravděpodobně souviselo s jeho schopností předpovídání budoucnosti. Nebyla to ale jeho jediná nadpřirozená schopnost, protože velice dobře ovládal vůdu. V boji využíval převážně sílu a byl trošku hrubší, i když neměl rozkaz od Černovouse. Gunner neboli střelec. Stejně jako u Quartermastera nevíme, jak se Gunner dostal do posádky nebo jak získal svůj titul dělostřelce. Zachoval si však oproti ostatním důstojníkům nejvíce své povahy i po smrti. Na cestě za pramenem můžu zmínit, že potom, co Jack viděl právě Gunnera, usoudil, že jsou důstojníci Francouzi. Gunner často používal sílu, aby ho posádka poslouchala. Později hlídal část posádky ve člunu jako návnadu na mořské pany. Také donutil Scrama zpívat, což pak pany přilákalo. Gunner bojoval proti Španělům spolu s Quartermasterem. Zemřel pravděpodobně stejně jako on, takže pokud ho nezabil sloup, který na něj spadl, tak odešel spolu s Černovousem. Většina změn v Gunnerově vzhledu se stala až po jeho smrti. Po smrti byl také stejně krutý jako přední a na pomstě často šikanoval lidskou posádku. Měl velice málo věcí, a to meč, pistoli a bič. Tak proto jsou tak naštvaný. Dělej, drhni! Jemen neboli svobodný sedlák. Stejně jako u dvou předchozích důstojníků nevíme o původu Jemena a jeho titulu. V bitvě u pramene mládí pak nepřímo způsobil smrt Žileta. Později sám zemřel spolu s Černovousem. Byl vysoký a měl na obličeji tetování. Master at Arms neboli zbrojnož. Master at Arms se účastnil všech dobrodružství jako Jemen až na souboj s Žiletem. Zemřel pak spolu s Černovousem. Ještě než si něco řekneme o Cookovi, tak zkontrolujte, jestli máte zaplý i zvoneček, protože bez něj vám nebudou chodit upozornění na nová videa. A pokud vás na toto video upozornil zvoneček, nebo pokud se vám líbí, tak budu rád, když mu dáte like. Cook, neboli kuchař. O počátku života tohoto piráta moc nevíme. Poprvé jsme se o něm dozvěděli, když se přihlásil v hospodě kapitánská dcerka do posádky falešného Jacka Sparrowa. Na lodi pak dělal kuchaře, ale pátý den se účastnil v spoury. Po ní ho Černovou poslal jako odstrašující příklad pro ostatní na člun a poslal na něj řecký oheň. Plamen! Když bylo víceméně jisté, že je mrtev, tak ho Černovou nechal přinést z vody a udělal z něho zombie, který hlídal vstup do jeho kabiny. Později pak zemřel se všemi ostatními zombie důstojníky spolu s Černovousem. Na závěr si ještě řekneme pár zajímavostí. Ve filmu bohužel Cooka jako zombie vidět nemůžeme, protože je naposledy vidět, když na něj Černovous vypálí oheň. Zajímalo vás někdy, jak Angelika zjistila tajemství rituálu? Vyměnila ho za prsten s Tyou Dalmou. A aby toho nebylo málo, tak ten samý prsten Jack poté Tyje Dalmě ukradl v truhle mrtvého muže. Ano, hledání pramene mládí probíhalo už během druhého dílu. Je možné, že Quartermaster byl Thomas Miller, Černovousův lidský důstojník, který zemřel v bitvě v roce 1718. Ve skutečnosti nebyli zombie nikdy členy posádky opravdového Černovouse. Díky, že jste vydrželi až do konce celého videa. Co všechno jste věděli a nevěděli? Budu rád, když mi to napíšete do komentáře a můžete i připsat, jak se vám dnešní video líbilo. Budu se těšit u dalšího videa na kanále Perla v láhvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.